Čau, vítej zase u mě na grilu. Dneska bude losos, takový na přírodu, jenom trošku citronu, sůl, pepř, žádná divočina. A k tomu budou na grilu takový grilovaný, pomodušený brambory. Do těch brambor přijde špek, přijde tam zapíkatý celer, a já ti ukážu, přijde tam cibule a někde je tady stroužek česneku, takže tam přijde ještě česnek. A mezi tím udělám tu rybu a do těch brambor přijde ještě zelený. Něco tady na zahrádce objevím, určitě tam přijde šnitlik a petrželka. Takže první, co udělám, že chřesneme koulema o nebe, aby nám začal hořet grill, a pak budeme pokračovat tady na stole. No, zapálil jsem podpalovač, uhlí se bude vrtět a než se nám rozjede uhlí, tak tady v tom hliníkovém tácku grilovacím v tom budu dělat ty brambory. Hele, ryba dopředu očištěná, jo, musel jsem toho lososa oškrábat, trošku jsem to opáhl, ono jako se s tím moc nedrbou, aspoň jsem teda našel obchod, kde mi to udělají na váhu, ukrojí mi kus, nemusel jsem si brát celý ten filet, i tak teda je to pěkný kousek ryby. Tak a teď ty brambory, jednoduše, nakrájím na drobný kousky, hodím je do toho a dám tam ten špek. A já teda úplně asi nejdřív začnu tím, že nejdřív udělám ten špek, to bude asi nejrozumnější řešení. Takže ukáž, já si povotočím trošku tu rybu na tom prkně. A je tady málo místa, tak to musím nějak vymachrovat. Já až to budu dělat, toho lososa, teď si to tady jenom takhle naznačím, tak na každý ten kousek dám kousek špeku, takže si ještě kousek musím nechat. Mohli byste si dát máslo, losos sám o sobě je tučnej dost, bude pouštět do tuku. Já tam ale ten špek chci dát kvůli tomu, aby to mělo nějakou specifickou vůni a chuť. Je to vlastně takový šidítko pro lidi, kteří nemají moc rádi ryby, že to je cítit rybinou. Tak když tam dáte citron a dáte tam navrch špek, tak ona ta rybina z toho poměrně dost zmizí a pak tu rybu prostě sní i ten, kdo nesnáší zápach rybiny. No to bude stačit, abych domů mohl udělat teda tu cibuli, když už jsem v tom. Když už se v tom takhle hrabu. A tu cibuli na nějaký větší kousky, ta nemusí být úplně nadrobno. Jo, a řapík, že jo? Tak ten si do toho asi nakrájím rovnou taky, ne? I s tím česnekem, tak ukaž. Ty řapici, ty udělám trošku na menší kousky. Ty nebudu chtít úplně tam přiznat. Si do toho teda nasekám ten česnek, tím budu prakticky hotovej. Potom ty bylinky, to zelený, tu petrželku a ten šnitlik, ten tam přijde, až budou ty brambory skoro hotový, jo. To se tam dá potom, bude to mít barvičku a dá to tomu takovou tu vůni správnou. Ale těsně předtím, než se ty brambory dodělají. Brambory trošku na drobnější kousky, ne úplně moc drobný, ale protože to budeme dělat na grilu, budeme to dělat z první a nejsou předvařený, tak aby nám to netrvalo dlouho, jo? Brambory jsou pokrájený, je to všechno připravené, teď to ještě osolím, opepřím a už jenom čekám, až se mi rozjede to uhlí, ještě to bude chvilku trvat, takže já si tohoto nakořením a jdu se projít po zahrádce a uvidím, co kde najdu. Možná už by mohl být i tymián pěkný venku. Taky by to neuškodilo. Tady mi to pěkně roste, pěkně se to probouzí. Ještě je to malý, jo, ještě to není pořádně vyběhlý, ale hele, nějaký šnitlík mám, petrželka bude taky. Ještě jich potřeba nějaký šnitlíček, mám tady ještě takový dvě místečka.
tak se zajdu podívat, jak to vypadá tam, jestli tam něco nebude. Oběh jsem to a našel jsem už i tymiánek, jo, tady vidíš, že už je zmazený. To je měkký, ta větvička, to je tmavší. To je ze staršího, jo, protože jsem ho nechal přes zimu venku na zahrádce, tak už se krásně zpamatoval, takže já to teď očistím, oberu. Takže ještě přijde tymián do těch brambor, no to bude úžasný. Opět svijanský más, velikonoční. Červená je dobrá. Takže jako obvykle, přátelé, na vaše zdraví, na grilovačku, na svijanský. Teplota frčí rychle, už je tam 100 pade. Je to paráda, takhle, já tam dám ten brambor. Já to tam strčím, zabouchnu to. No a teď si můžu pomaličku připravit tu rybu. Na kráje dát na tácek, dát na stranu. Já jsem si sem sportovně dal ten pytel, abych neměl tu desku zajetou. Není nic horší, než když vám dřevo chytne zápach ryby. To i kdybyste se zuli, tak už to z toho nedostanete. A zase, rybu já mám rád prodělanou úplně durh. Takže prostě bude durh ta ryba. Bude od té kůže až nahoru prostě úplně propečená. Kdo to chce jinak, chce to míň propečený, tak se to samozřejmě propeče míň, jo. Ale jo, to bude dobrý, to se docela povedlo. Tady jsou někde kosti, tak když to hmátnete, tak jo, jak je to sfiletovaný, tak tam zůstaly kostičky, je to seříznutý. Tady co byla páteř, tak si to prohmátněte a když by tam byly, tak ven s tím. Jinak kosti tam budou, jo, já nedělám to, abych to bral pinzetou a kosti jsem tahal ven. Na to mě neužije, to si každý užije na talíři svoje. A pokapat citronem tu rybu, jo, a docela dost, nějak z té půlky. Rozhořilo na té kůži, tam to modr, že nebude, ale z druhé strany se to prokape hezky. To samé na solení a na ten citron i tady z té strany druhý, jo. A takhle už to na tom tácku zůstane a takhle to pojede, nebude se to nějak otáčet. Pak se to rovnou sundá. Jo, jako pěkně, ale se zatahuje. Jde to rychleji, než jsem si myslel. Podívej se, jak se zvedá vítr. To je mazec. Já si dotáhnu kousek toho špeku, teď si udělám z toho jako nějaký malý proužky nebo něco, kousíčky, který dám na tu rybu nahoru, jo. Takhle to vypadá, takhle je to kompletní, je to i ze špekem, je to nachystaný a teď už jenom čekám na to, jak to budu mošoupnout na grill, no. Takže tady bude chvilku takhle vyset venku, ale to nevá. A teď si můžu připravit ty bylinky, posekat, ten tymián odrhnout. Ono to bude trošku trvat. Já úplně začnu tím tymiánem. Tady si dám talířek. Ten nebudu nějak sekat, nějak krájet. Jenom z toho oberu ty lístečky. Jo? Ty jsou hodně jemný. Takže to z toho sundám, z těch hrubých klacíků. To je taky taková práce na pár minut, taková bojovka. A jak se tady v tom rochním, jak bába v koksu, tak mi přijde takový chudý. Dá to jenom do brambor a nešoupnout to na toho lososa. Ten by si to taky zasloužil. Takže já to takhle rozdělím a dám třeba jednu, dvě, takový dvě snídky malý. I na tu rybu, jo. Ať si ta ryba taky zavoní. To je paráda. Oho, to bude mazec. Teda už se těším, ještě to není hotový. A už se mi úplně zbíhají chutě na to. Vychytáno, pecka. A teď teda udělám ještě petrželku a tu pažitku. Teď jsem normálně zvednul hlavu, podíval jsem se nahoru na oblohu a od jeho západu se to začíná tlačit pěkně černý. To bude asi mazec ještě dneska, myslím, že bude pršet až zítra. A on to vypadá, že to přijde už dneska. Je hotovo na kráji, no. Já teda ještě kouknu na ty brambory, když už jsem v tom. Už je cítím, jak voní, špek už voní na tacháku 200 a začínají se dělat.
Jo, by to, no, ještě tam je voda dole. Hele, ona tam nebude totiž voda, a už to bude pouštět jenom tuk, tak budou mít tendenci se trošku chytat. A jak se budou chytat, jako tady na straně, tak je budu muset podlejt, jo? Bude se tam muset dát trošku vody, aby se dřív udělali. Odklopím to, kouknu na to, jak se to dělá. Když jsem to strčil napřímo, tak už to bude asi, ne že by to bylo hotový, ale brambory už možná budou v takové fázi, že bych mohl přidat rybu, jo? Budu tam určitě muset taky přicáknout vodu. Tak ukaž větší brambora, hele, oni jdou rozkráježící, vevnitř jsou ještě tuhý trošku. To neva, takže já to ochutnám. Myslím, že to bude potřeba ještě o soli a opepřit. Osolený, opepřený, vody už tam moc není, to vidíš. Takže já tam trošku přišpouchnu zase. A strčím to ke straně a už sem dám tu rybu, nebo ke straně. Otočím si to, že ty brambory budou, jak se tam přidá voda. Tak to jede rychle, zase mi nechce hořet uhlí dneska. Nevím proč. To uhlí je nějaký divný. Minule mi to hořelo jako blázen. Teď se mu moc nechce. No a takhle sem nadělím toho losíka. To, jak je to horký, jak se mi to nechce tahat. A zaklapnu to a ten pojede takhle, jak já ho potom přetočím. Začíná vonět ten losos, takže já to odklopím. No panečku, hele, ten začíná být hezký. Já si potřebuji nějak otočit ty brambory. Dej mi nějakou útěrku, ať nejsem moc ošlehnutý. Teď potřeba otočit, že se mi z jedné strany trošku drtěj víc. Stejně tak otočím tu rybu a do brambor už dám ty bylinky, jo. Ty už jsou hotový, co ta ryba? Otočím to, musím to otočit. Takže tady na té straně, co je silnější ta podkova, tak tam bych to měl syrový. No. A jak to vypadá? O, se mi to trošku chytlo, bestie jedna. A tady ne, tady je to dobrý. Kaš. A tam šoupnu to zelený, ten tymián do toho, to bude mazec. Za chvilku začne vonět tymián. A ještě chvíli, odhaduju slabých 10 minut. A ryba bude hotová. Podívám se na to, už to bude určitě hotový. Podívej se na tu nádheru. Ten losos se mi lehce chytil, ta kůže, i přesto, že jsem to potřel tím špekem, tak to má tendenci se chytat, potvora jedna. Memory jsou hotový, do těch takhle kouknu, tam je to jasný, ty už se můžou namdat. A ta ryba, podle mě taky. Některý ten kousek, já ho musím otevřít, jo, nechce, do něj musím zajet, no to je hotový. Podívej se na to, já si z toho kousíček vyndám, musím to ochutnat. A já mám takový dojem, že je opravdu hotovo, tady ta nádhera. Rozdávám to tady normálně jako rohlíky z pekárny. Berou mi to pod rukama. Takže jsem vám chtěl ukázat, jak to vypadá hezky plný, ale už jsem to prostě neměl šanci stihnout. Je to Epes Rhodes, teď tam do toho musím natankovat tu rybu. Kousek dál, prosím, tak. On se mi to trhá, jo. Přichytila se ta kůže, takže ji určitě nevyndám celou. Takže to normálně asi na prasáka roztrhnu. Ale ta se mi zrovna povedla. O, to je krása. To je nádhera. Au, au, au. Podívej se, to je fantazie. Ukaž. Hele, já ti ho ukážu, než si půjdu na ten poslední. To je super. Je dobojováno. Je hotovo. Takhle Epes Rhodes vypadá. Losos na grilu, na přírodu. Je tam jenom sůl, peps, citronová šťáva, trošku tymiánu, brambory se špekem, je tam řapík, je tam cibulka a bylinky ze zahrádky. Já jsem rád, že jste dokoukali video zase až do konce. Odebírejte můj kanál, sdílejte, lajkujte, kdo nemáte upozornění, tak tady si dejte zvoneček, abyste zase dostali info, až udělám nějakou takovou deskovou rochtu, buď na grilu, nebo něco upeču. Jestli jdete někdo kolem, tak pojďte, otevřu vám vrátka a dám vám kousek vdechnout. A já už musím mazat. Tak zatím čau.